Tak dobrý den, vážení přátelé, zdravím vás u třetí části ze stavby tady toho Fiatka. Ještě se vrátím zpátky k tomu, té kvalitě toho záznamu. Tak ten zvuk už snad byl malinko lepší, bohužel lepší už asi nebude. To bych musel koupit nějaký externí mikrofon, ale asi opravdu do toho nesmím tak řvát, protože jsem fakt asi blízko u té kamery. Tak doufejme, že teď už to rezonovat nebude. Ještě jsem zkusil jinou změnu nastavení kamery. Ještě tam byl formát nějaký, nevím, vyloženě kamery toho Panasonicu. Teď jsem to přepnul na nahrávání MP4 souboru, tak uvidíme, jestli to bude nebo nebude lepší. Takže pořád tady zase první tři díly, neber to tak vážně, fakt je to pořád v nějaký fázi zkoušení, jo, takže budeme doufat, že to nebude horší. Protože tadyhle z toho sezení bych chtěl s tím novým nastavením celý nahrát, tak uvidíme. Doufejme, že to nebude horší. Tak jinak, minule jsem to tady zakytoval a já jsem si to vzal domů líčky a aby jsme tady dvě hodiny nebrousili, tak jsem to aspoň z toho nejhrubšího zbrousil. Ale pak už zase jsem nechtěl doma dělat takový nepořádek, takže ještě tady něco teďku malinko dobrousíme. Tady jsem viděl ještě, že to musím malinko tu propadlinku ještě malinko zatmelit. Takže tu zatmelím teď. Jinak už je dneska už je prvního, už je nový rok, takže jsem si říkal na nový rok aspoň na chvilku musím mít něco lepit, aby se říká jak na nový rok, tak po celý rok, že jo. Takže tak bych to viděl. Takže tady to trošičku ještě zamázneme. Tuhle propadlinku. Tak, tady na té straně za to bude ještě taky trošku možná malinko líznu. Ještě jsem koukal, tady jsou takový malinký, ale nevím, jestli to má vůbec, no tady, ale tak trošku toho tmelíku tam dáme. Trošku tmelíku. Jinak dneska nevím, jak to bude dlouho trvat ten záznam, protože mám ještě odpoledne ještě nějaký s rodinou nějaký plány, že jo, chcem jít na ohňostroj a tak. Takže je možný, že tady ten díl bude třeba jenom hodinu. Uvidíme. Takže je to takový neplánovaný, takže berte to trošku taky. Jakože to je ještě další teda zkouška té kamery a tak. Kdyby to mělo být nějaký hodně krátký, tak pak asi bych to spolu s dalším sezením, že jo, zase bych vám tady nedával nějaký jenom 20 minutovku třeba nebo tak. Tak, tady to teda jinak ta geometrie vypadá relativně dobře, si myslím. Ještě to teda jdeme zabrousit. Teď jenom přece jako doma brousit, aby tam v obyváku všude piliny z plastu. Není to úplně ideální. Takže jsem to radši moc nehrotil. Takže tady to ještě trošku přitáhneme. Jak vám všem ještě jednou, co jste neviděli moje videa, nebo tak ještě všechno nejlepší do toho nového roku, když máme teda 1. toho ledna. Snad tady ten rok bude, nebo takhle, snad nebude horší. To je tak asi to jediné, co si můžeme přát, aby nebylo horší. Tady teda nevím, jak to pak musel vzít asi trošku tím surfikem a uvidíme, jak to bude vypadat, no, jestli to bude dostatečně zbroušení. Teď pak ještě opravím samozřejmě to rytí. Přemýšlel jsem, jestli to ještě nemám sundat i ty nejty a nic tady těch nýtů moc není. To bylo pár řád, možná bych to ještě monitoval, vidíme. Jinak fakt mi taková ta stavba baví, jo, fakt je to. To může se někomu zdát být divný, jo, že tady člověk po dvou denní seanci má
lepení křídla s trupem a ale mi prostě tady to prostě nevadí. Broušení to mě taky nevadí. Samozřejmě se říká všeho s mírou, že jo, Mirku. Ale jak ještě jsem si říkal, že to video je trošku takový tmavý, ale to už fakt asi bez pořádného osvětlení tady asi nevylepším. Je tam teda ještě režim jako do tmavých místností, ale se jsem to koukal, mi ten filtr přišel takový strašně zvláštní, nevím, jestli by to bylo. Tak jsem to zatím nechal takhle. Tak jsem zvědavý, jak tady bude ten štítek teda na tom držet, nebo držet, pasovat. Což to nemůžu moc brousit, abych to, víte, jak abych to nezbrousil do nějakého jiného tvaru do letadla. Tohle už vypadá, že je zaschlý. Takže to můžu taky přebrousit. Dneska je výrazně teplejš teda venku, opravdu dneska je venku, včera, dneska ráno jsem byl zepsem jen tak v mikině, snad já 12 stupňů nebo kolik. Jako zima nic moc, ale tato na modelaření pro mě ideální. Když takhle vydrží co nejdíl, tak to bude paráda. Že si připadám fakt jak na jaře, ty dílně. Tak vezmu jako slabší nějaký smirgol. Nerubší už stačil. Doleštíme to pořádně. Jak máme, to jsem se rozhodl, že už asi upravovat nebudu. Prostě sice ten tovar té kabiny není reálný, ale už bych si pak ještě třeba zapatal toho pilota. To. Je to prostě do výzvy, je to z krabičky, takže to zase nebudu úplně hrotit. Jsem viděl teda některý ty kluky, co dejte směry jako v té výzvě, tak jsem tam jako jsem viděl třeba do Fiata G55, někdo, že myslím, že David se jmenuje, nebo jsem to kecal, tam dodal normálně i motor, a to ani nemůžu o tom, jak vybavil vnitřek. V té G55 se byl německý motor, že jo, co měl Messerschmitt, ale to byl nějaký Daimler-Benz, nebo co to, já nevím, co to vlastně ten Messerschmitt měl za motor. Henkli měli Junkerse a je vidět, že prostě ty Němce ani nelítám, ani nestavím, že jo, protože fakt jako, přitom dřív jako po revoluci jsem ty Němce stavil hlavně, jo. Tím jak tady vlastně nebyli za před revolucí, tak každý chtěl mít Němce, že jo, vlastně postavený, jo, protože to se nedalo sehnat. Ale to už mě nějak opustilo tady ta doba. Mám určitě v plánu nějaký Němčury postavit, mám tam taky nějaký stavenice Němců, že jo. Těch novějších výlisků teda hlavně. Jak tomu říkám, ty high-tech stavebnice. Nebo Lego stavebnice. Vítome, tím tě zdravím. A doufám, že se Tomáš na mě nenaštval, protože přijde, že už mě do mě nechce moc rejt. Vždycky na Discordu.
to je takový jako opatrný našlapování. Tak tady se ještě koukám, mám takový trošku. Teďko já teda vůbec nevím, jak budu postupovat, jestli tam dám teda ještě ty spěry. A nebo jestli už to hodím do surfu. To je takový zajímavý, tady to vůbec nepoznám, jestli to mám dobře zbrušený, protože tady ještě mám do tohoto lepidlo. A já to prostě nevidím, tak to asi poznám s tím surfem. Jestli tam je takový schod, jak to vypadá, nebo jestli to prostě je to průhledný lepidlo. To je zajímavý. Spodek taky ještě bych mohl trošku víc obrousit tím jemnějším smirglem. Tady mi to ještě přijde, že takový malinko zoubek ještě jako je. Ještě budu muset trošku použít trošku hrubšího. Je to spodek letadla, tam bych to nemusel tak asi hrotit, ale... Zase úplně se na to vyfláknout, to mi taky nechce, že jo. Když se mi líbilo, Radek, jak psal, že jsem na tom, na té první části tady toho Fiata zničil jedno brousítko a jeden skalpel. Radku, to nebyla pravda. Skalpel mám pořád Olfu, ještě co jsem začal s blochem. Vlastně už předtím jsem ho měl, než jsem začal to blocha dělat, myslím, ne? Nebo ne, nebo průběhu blocha. To by věděl Dan, který mi tu Olfu doporučil. Nejsem jistý, jestli už jsem, kdy mi to vlastně doporučil ke koupi. Já ty velkýkrát používám na tady obyčejný směrácký modely, používám prostě klasický smirgly, jo. Velkýka jenom na takový ty hlavní velký díly, když potom mám dobrušování těch celých ploch, tak prostě jdu. Hráli jsme smirglovanou, to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrával. Jo, geometrie vypadá dobře, z toho mám radost. Což je základ k tomu, abych postavil dobře to křídlo, že jo? Nebo vůbec ty spěry a tak. Tak, přátelé. Tohle máme. A teď já jsem ve velkém dilematu, jestli nepoužít ten... Kde já vlastně mám ten... Určitě to teda doreju. Tady máme asigovácký rydlo. Ano. Použijeme teda na to tu dymopásku. A kde mám? To je tak, když si člověk udělá pořádek. Jo, tamhle, už vidím. Tady máme teda relácký. Bohužel snažil jsem se sehnat všude možně to rydlo, co, že teď si nepamatuju, jak se ten pán jmenoval, co umřel, jak měl takový ty malinký, nebo rydla. Ty nítovačky, jo. Bohužel už asi to je nesehnatelný, se obávám. Viděl jsem nějaký v Číně takový nějaký napodobeniny podobný. Tak tam mi napadlo, že by to třeba možná šlo. Tak vidíme, ale... Takže vezmeme dymopásku, budeme předejívat.
Tohle je vždycky pro mě nejhorší z toho sloupnout jako vůbec ten materiál. Ještě když tam žádný nechty, jo, to je. Když je člověk takhle šikovný, jo. Takže se mi to povedlo, už jsem to zase zpátky nalepil. Tak. Dáme páska, tady dáme teda to vidím, mám dobře, to dobře vidím. Tak, udělám si tady asegavácký rydlo. Když já bych to možná nejdřív mohl projet. Tím žiletkovou pilku, počkejte, to bylo lepší. Tak, žiletkovou pilku, to je taková jistota, jo, projet si to tou žiletkovou pilkou, abyste to měli přesný. Jako já budu muset fakt ale pořešit to světlo, protože já tady to počkejte, já zkusím si vzít lupu, možná to s tou lupou vidím, ale s těmi obrýlama to tam nevidím. Musím trošku utáhnout na hlavě, protože nic nevidím. Tak. Tak to uděláme ještě tohle. A tady je zase nějaká velká cena okruhu v Brně asi, když jsme v Kolíně. Tak, vidíte, to mám tu projetý.
to malinko koukám ujelo. Tak. Tak, to by mělo být opravený, jakž tak šrytí. Ještě tady to trošku projedu. Koukám, jsem malinko ujel. Já ho celý taky trošičku zvýrazním. Až mi přijde hodně jemný. Trošku protáhnu taky tou pilkou ještě do konce. Vidíte, že teď moc nemluvím, protože tady je to hodně na soustředění, jo, takže se mi nedivte. Každý přejetí vedle je tady hrozně
vidět a znát. Hlavně ty opravy jsou pak strašně náročné. Teď tady dole ještě. Tak. Ano, tohleto rydlo od té hasekavy je super, ale strašně lehce sjede, jo. Takže tam fakt jako to musí být precizní. Pomalu nikam nespěchat a jinak tohle rydlo mi doporučil právě Tomáš. A musím teda říct, že fakt super. A tady už mi to právě někam zase ujelo, ale úplně mi to ujelo. Do prčic. No nic, jsem to tady takhle rozšíříme, tak tu správnou linku a tam to jenom zbrousím, než krápáme to si. Možná to zakápnu trošku vteří nějakém, uvidíme. Ještě protáhnu tuhle linku dozadu.
tady mi to udělalo takovou malinkou zatáčku. Vždycky nejhorší, jak to trošku zatočí. Ale tady mi to taky vyhovělo. No, to je prostě raz, dva, no. Proto lepší to vždycky nejdřív jako protáhnout s tou pilkou, jo. Aby k tomuhle přesně nedošlo, co jsem někomu udělal. Tak a jinak to bude snad v pohodě už, tohle stavím, jestli se už tady to projížděl, asi ještě ne. Tady to jsem ještě neprojížděl. Tak tohle projíždím hlavně kvůli tomu voši, jo, aby pak ten voš tam měl kam zapadnout. Když to bude málo jako moc jemný to řídí, tak tam vůbec ten už nepůjde nikam. A nezvýrazní nám to vlastně celý ten nátěr. Ještě trošku protáhnu. Takže tady vidíte, jak je to univerzální, tahle ta pilka, jo. Výborná věc na všechny možný takovýhle. Nejenom na nějaký řezání a to, ale i na tohle tu paneláž. A tady mi to zase ujelo.
Já jsem říkal, prostě tohle stát. To řídlo je super, ale stačí malinko nepozornost a už to vám to ulítne někam. Tím, jak je ostrý, jak vám to poškrábe celý model, tak tady u toho, z toho směru to zas tak asi nebude vadit. Hlavně já to tam si myslím trošku zatáhnu lepidlem vteřinovým, takže to snad bude v pohodě. Tak. Tyhle krytky jsou hrubý dost, tam to nepotřebuji projíždět. Co potom? Tak teď uděláme jednu zásadní věc. A to tu. Vezmu si, dáme to řídké lepidlo. Kde ho mám? Extra thin. A projedu s tím všechny ty vyrytí teďkon plochy. Ono je to jako vyžere ty chlupy všechny, nebo které ty piliny, co tam jsou. Nebo měla by to aspoň tak dopadnout. Krátký štěteček, problémek malinko. Tak, teď tam toho konečně mám. Možná až moc, trošku musím očistit. Jo, vidíte, jak mizejí ty jemný šponky, co tam jsou na tom. To jako začistí ten.
vlastně rozpustí takový ty malý hoblinky. Musím si koupit nový, koukám, jak je to na dně. Z toho stačí prodloužit ten štěteček, že jo, ale samozřejmě vím, ale už jsem ho jednou prodlužoval. Tak snad už to bude, tady ještě mám, koukám nějaký. Tak už to zase nechám bejt. Ještě koukám, tady jsou nějaký povrchové věci, nějaký, vůbec nevím, co tohle stojí, kde jsem to, kudím si to rytí teda vlastně teďkon. Jako není to úplně dokonalý, ale v rámci výzvy směr to nebudu zase tak úplně nějak řešit. Ještě přemýšlím, jestli to ještě teda nemám onejtovat, ale co myslíte? Na jakou to mám nastavený nejtovačku, nejjemnější, nejhrubší, to je to je ta 8,40, akorát si myslím tohle z toho. Tak kousek zkusíme teda onitovat asi, já tady teda strhnu tohle ty nity na tomhle tom panelu. A uvidíme, jak to půjde tady ta vůbec, tady ten plast nitovat, jo. Takže kusy říkali, že to je docela tvrdý, že to je blbě. Zkusíme tyhle ty. Kdy se do toho lezat zapomněl. Tak říkám, tady ta nitovačka jako není to žádný šlágr, jo, ale prostě v dnešní době prostě bohužel tam tu jsem prošvih. Já se musím vzít zase tu lupu, protože to bych neudělal přesně. Brýle pryč. Takže uděláme to tady.
Tak vidíte tam ty mýty pěkně, jak jsem mi tam poslal. Je to docela tvrdý ten plast, to je pravda. Ale... jo, já myslím, že by to tam mohlo být vidět. Tak jo, tak já je strhnu všude. A ještě to donítujeme. Mýty byly tady po této straně teda. To nitování zase člověk z toho nesmí bát, jo. To je prostě... tak, postavím si to prostě na kraj tady. A pomalu jedu, tlačím. Snad to neprotlačím. A právě problém tady ty nizovačky, že já se nedostanu prostě už dál, jo. To kolo je strašně velký, takže já dojedu vlastně až někam sem a tady už prostě dál to prostě přes tu výškovku prostě nenarvu, jo. Což je špatný, že jo. Ale nejty by tam měly být asi daný. Že uděláme i na druhé straně. Oni teď nejsou moc vidět, oni pak vylezou, až to bude člověk dělat ten vlož, že jo. Teda ty krajiny tam asi nechám, protože tam to prostě nedojedu s tím kolečkem. Nevím, jestli jsem je tady už dělal. Asi jsem je dělal jenom z té jedné strany, že tady z té jsem nedělal. Takže teďka začnu tady na té straně. Důležitý mít tu ruku jako pevně zapřenou a koukat, kam to kolečko jede, jo. Já jsem teď konzol, mi to tady malinko sjelo. Jo, a jsou tam nasázený, já nevím, jestli to tam vidíte. Oni, já si myslím, že když oni ty nity vyráběli, tak taky to neměli úplně přesně jako rovný, jo. Takže to zase nedělám žádnou trágošku, když mi to malinko ten nit ujede. Tady jsou taky nity, nebo ne? Tady jsem vlastně chtěl ještě udělat, že jo? Jsou ty vnitřní, takže zase začnu tady na té straně. Tak. Že to je taková krátká plocha, tak já můžu jako přejít i víckrát na tom místě. Když jsem si jistý, že mi to neujelo. Je trošku hlubší. Pak to teda budu muset opět začistit tím lepidlem, že jo, to je už prostě klasika. Takže já ještě udělám nity teda nahoře tady. Nový. Nechám si ty nity na té druhé straně, abych viděl, kam tam vedou. Strana nítů. Možná jsem tam teda mohl dát ty hlubší, ty víc od sebe na kola. Teda ty zuby, no, teď už to je smůla, teď už to nebudu předělám, že jo. Snad to bude v pohodě i tak. Tak začnu tady. A vyjedu je až takhle sem k tomu takhle pěkně. Budeme doufat, že jsou dost hluboký, jo. Koukám, že mi mizej, takže tady to ještě ten kousek projedu jednou. Tak. Bych teda mohl unítovat i ten motor tady, ten předek. Když už jsem se do toho pustil, že... někdo si to na to kreslí, jako ty liney těch nítů, kudy vedou. Je to asi lepší, ale...
Já tam ještě vždycky nechám trošku náznak těch původních a tím pádem vím, kudy to mám víc. Takže začneme zase tady odsaď. Najdu sem do té půlky. Tak a dotáhnu to až nahoru. Tak. Ono se to dá jako i v klidu donatovat třeba ještě, i když tam máte už ten Surfacer, jo. Třeba když koliká vidím, že jsou slabě ty nity, jako, že jsem je tam jako neudělal moc výrazný, tak není problém. A jsou zalitý tím surfem, tak to není problém to znovu jako donatovat, jo. Takže zase začnu tady. Jdu do půlky. Důležitý mi to tak zapřímě, aby vám to neujelo. Tak. A jsou tam naprdaný, já nevím, jestli to tam teda vidíte. Ještě udělám teda takhle ty dvě řady na těch motorech, vyloženě, když to tady vidím, že to tady taky je pozitivní. Jdou naštěstí docela jednoduše zbrousit, tam to není problém. Samozřejmě líp se to asi nejtuje teda po těch jednotlivých dílech, jo, ještě než to postavíte vůbec ten model dohromady, jo, to je asi jasný, ale dá se to i takhle. Tam dvě řady. Tady to je jediný, co si říkám, jestli jsem fakt neměl použít hrubší ten nate. Jo, že to nebylo moc jako blízko u sebe. Ale tak. A už se nedá nic dát. Takže zase jo, zapřu. První řada. A druhá řada, jo. Nevím, jak to tam je vidět. Zkusím vám to možná přiblížit trošku blíž. Jestli to je nebo není vidět, doufám, že je. Aspoň trošku. To zase teda budu muset vzít tím lepidlem. Protože samozřejmě ty nity jsou taky v tom za to, za... zaprášený těma hublinkama vlastně, že jo. Takže vymeteme to všechno pěkně.
Znova ještě vymetu to rytí, protože tam se mi to taky díky tomu zase znova dostalo. To je vůbec takový dobrý čistící jako prostředek, to je to lepidlo na tyhle ty věci. Možná udělám úplně nějaký zmustý starý štětec. OK. Tady už nepoužívám. Tohle zrovna ne. A udělám to štětečkem. Jo, ono to asi lepší to vzít fakt tím větším štětcem, vidíte, jak tam krásně vyleze, teď to vylezou všechny ty detaily, jo, na tom. Jak to nitování, tak to rytí. Když to ty nejty, teda nevím, jestli fakt tam pak nebudu muset udělat ještě znova, no, to fakt nevím. Jestli jsem je neměl udělat spíš tím hrubším. Uvidíme. S tím prakticky ale jako opláchnu všechny ty detaily, že tam vytáhnu. Protože tam ve všech těch, jak jsem to brousil, tak všude tam vlastně máte ten prach. To lepidlo stejně tohle to řídký hned uschne. Jo, takže takhle asi to bude stačit. Tak, teď se teda tady uklidím tady všechny, tady ty věci si uklidím, aby tady neměl nepořádek. Všechno kam patří. Takže tady si dáme dymopásku. Uklidím si. Pilku. Nejtovadlo, i když to se já si myslím, že stejně to ještě budu přenejtovávat, až to bude s tím surfikem, no uvidíme. Uvidíme. A dám tam hlavně potom asi to větší kolečko. Bych to typoval na to Bčko asi, no. Uvidíme. Jako tady to nejtovadlo, jako to je to použitelný, jo, není to jako úplně špatný, ale prostě je to strašně velký to kolo, takže se nedostanete do těch záhybů jednotlivých, hlavně u těch 270, tam je to potom problém, jo, když chcete něco předjívat třeba u křídel nebo tak, tak pak to jde blbě.
Tak, co teď s tím bykem budeme pokračovat, teda lidičky? Teď teda se podíváme, jaký detaily tam patří. Tam, já nevím, co tady to vůbec tyhle ty díly, tyhle ty trubky, nebo jak bych to nazval, vůbec nevím, co to je, kde to je. Ten zaměřovač, to je tady, trubkový, tady, tak ten ještě tam dávat určitě nebudem, ten tam dáme až na konec někdy. Jsem rád, že jsem vůbec objevil, ale co je tohle z toho za díly? To mi teda je fakt záhadou. Kde to najdu? To jsou ty plošinky. A to budu asi všechno vyndat, jak to najdu. Tady to není. Vůbec nevím, co je tohle třeba. Vůbec netuším. To je ta vrtulka, to je jasný, tam mám horní ještě. Počkat, to bude možná ani tohle, ne. Tohle, to jsou možná vzpěry křídel, ne? To asi jo, to jsou asi vzpěry křídel, tak to udělám z nějakého drátku, to je už mi jasný. Ty z tohohle dělat nebudu, z tohohle materiálu. No ale já teda fakt nevím. To není žádný jiný rámeček, není? Jo, počkat, to je tohleto. Tyhle ty jako trubičky, jo. To je ono. To je zajímavý, to je. No. Zkusíme to nějak umístit nebo vyčistit. Oni by měli být, jestli to vidím dobře, tady na těch. Ale kde nebo jak? Takhle, ono to je teda fakt, to fakt nevypadá moc modelově, že? To má být tady na těch kulometech, už to vidím tady, jak jsou ty zářezy. No. Co s tím, lidi? To se mi tam vůbec nechce dávat, takovýhle nemodelový kus plastu. Ještě jak to tam bude vypadat. Takhle jo. To bych musel jedině zkusit to zbrousit, jestli to nepůjde takhle trošičku, ještě to zbrousit tím párátkem. Což nevím teda, jestli půjde. Jsem si tím úplně jist, že by se mi to povedlo zbrousit. Takhle prstem to mi odlítne asi, že? Je to hrozně hrubý, to už vidím teď, jakože to je hrozně hrubý, ale tohle to, jak člověk má obrousit, jo, takovýhle jemný díl. To mě teda moc nenapadá. Jo, trošku jsem to zbrousil. Protože jako ono to nemůže být takhle nemodelový, že jo. Nebo jak bych to nazval, nemodelový, jo. Ještě budu potřebovat hlavně i brtáček nějaký, kterým to trošku, ale to už můžu potom zvýraznit na tom modelu. Ale to je tamhle, to je. Jo, to je vlastně tohle ten kanon, a když podíváte, on je takový placatej a tady to je taková. Já trošku to zbrousím. To mělo být na tom, jo. So, vidíte, že už jsem to trošku zbrousil, ale ještě by to chtělo trošku víc. Takže jakým způsobem tohle zbrousit mi teda fakt jako moc nejde do hlavy.
Na nic já tam asi nalepím. Nechám to pořádně zatunout, pak to zkusím ještě zbrousit teda na tom modelu samotným. A teď nějakým lepidlem to tam přilepit, to je otázka, jako jo. Co se tady neopatlal. Jsem zkusil opatrně dát a pak to zkusit zalít tím černým lepidlem. To mělo být takhle, asi jestli to dobře vidím. No to je teda hrozný. A vůbec nevím, jestli to mají být jako zbraně, nebo jestli to mají být nějaký sátí jako motoru. Sání teda, ne sátí. No zkusím to tam takhle schválně teda nalepit. Ale tam to lepidlo chci dát víc, aby to bylo pořádně fakt zatuhlý, jo. Zatím teda zbrousím to druhý. Jenom ten druhý tady. Že jako fakt se mi tohle, tady ten díl teda vůbec nelíbí, jo. Popravdě. Takže zkusím stejným způsobem zbrousit nějak tu druhou potvoru malou. Nevím, jestli jsem to už zase nezbrousil moc. Takže jsem to hlavně taky zbrousil ten správný, ty správné strany. Ještě to párátko, to bude nejlepší tím párátkem to chytat, toto párátka. Mělo by to být takhle nějak, jestli to vidím dobře. Jo. No. Tohle bude zajímavý. Tohle totiž jako vůbec nevím, jak bych z čeho bych vyrobil jako nový. Jo. Vůbec jako ne, hlava ne, to dostatečně jako nebere. Ještě takhle zbrousím trošku na tom párátku, jestli to půjde. Budu doufat, že mi to neodlítne někam do USA. No, vidíte, toto je nebezpečný, tohleto. Tak zkusím to tam opatrně nějak teda přilepit taky.
Nejdřív to tam nastavím, tam, kde bych to chtěl mít. Přibližně. Kam jdeš? Jednodušší to jako namatlat tím cementem tam jáckým, ale já nechci právě to mít okolo moc, nechci mít okolo moc obleptaný, to je ten problém. Musím to takhle protože na tom párátku. Tak snad je to rovně. Budeme doufat, že bych to ještě zkusil trošičku víc tam dát to lepidlo, aby to ještě bylo pevnější. Tak necháme to zaschnout a uvidíme, co to bude vypadat. Tak. Tohle to je jinak hrozný. Já to chci právě zbrousit úplně, aby to bylo slaboučký. Aby tam byl fakt jenom... Jestli to bude brousit, uvidíme. Zkusím to vlastně ještě zkusit u toho druhého. To by mělo být zaschlý, aspoň trošku. Ono by to mělo jako končit jako v tom vlastně trupu, že jo. Mělo by to být takhle vystouplý, takže já se budu snažit to takhle zabrousit do toho dovnitř. Když si říkám, jestli bych to možná neměl stříknout tím surfem. A pak to brousit už jako celek na tom, no nevím. Zatím to vypadá, že to tam drží. Takže to snad bude brousit takhle na tom přímo. To je výhoda tady těch řídkých lepidel, že oni jsou fakt za chvilku už jako tvrdý, jo, zaschlý. Tady bych to udělal tím tam já cementem, tak to budu mít ještě hodinu
nevytrulí. Jo, vidíte, že už to vypadá trošičku ten kanón, nebo co to je, už to vypadá trošku jako reálnějc. Tím, jak to vlastně zbrušuju směrem jako do toho trupu. Samozřejmě, já bych to nepřebrousil. Vzhledem k tomu, že to tady má vlastně ty ústí, že už vidím, že už jsem tam docela daleko, takže vezmu si na to brousítko a už to budu brousit tam ze strany. Prostě do nějakého toho tvaru. Tady někde ten přední tok, to není úplně vidět, ale mělo by to být vložně fakt jako úzký, jenom jako na ty zbraně, že jo. Což už vidím, že už to začíná jako bejt, tak nějak přibližně, jo. To je samozřejmě strašně těžký, jak udělat nějaký přesný tvar. Musím si za to vzít zase tu lupu, protože já už to pořádně nevidím, je to malý. Já bych to měl co nejlepší, co nej... Jo, teď už to krásně vidím, jak to tady mám. Tak teď vám teda můžu ukázat, jestli to vidíte. Jo, jak tam je vlastně, už jsem tam udělal tu první zbraň, tu pravou vlastně, nebo z vašeho pohledu levou. Že už by to mělo mít nějaký tvar, vlastně jako nějaký hlavně. Teď se ještě pohraju s tím druhým. Tam doufám, že už to tam taky bude držet. Tak,
jsem se taky zabrousil to nejvíc do toho trupu. Tohle je jako fakt největší sochařina, z takovýchhle jako nedetailních věcí vysochat něco, aby to odpovídalo aspoň trošku té předloze. To je jako ne vždy jednoduchý. Zase. Potřebuji hranu, tak se dostal pod ten kanál. Tak a udělám mu nějakou takovou, nějaký tvar. Už se to začíná blížit lidičky. Už se začíná blížit, už se začíná tvarovat. Vidíte, že i z dílů, který vypadají, že jsou nepoužitelný, se s trošku píle dá udělat to, co by měli původně představovat. Ještě trošku se dostanu pod to, jestli se dostanu s tím blousítkem, nevím. Se dostanu líp právě s tím jednotlivým smirglem. Ještě když ho tady vorvu. Dělám si tady takovou hranu. Jo, potřebuji se dostat prostě pod ten kanon, aby měl ten tvar. Tý z
zbraně přibližně aspoň. Možná to bude úplně nejlepší úplně tím jedním listem jenom. Jo. Tím se dostanu přesně tam, kam jsem chtěl se dostat. Jo, přímo pod tu hranu toho kanonu. Třeba teda doufám, že to je kanon. Ale asi myslím, že jo. Jo, můžeme se teda podívat teďko na přiblížit, jak to vypadá teď. Jo, myslím si, že už to má aspoň trošku takový nějaký tvar, jak by to mělo mít. Tak, to myslím, že má být dobrý. No a já si myslím, že teď už bych to mohl teda stříknout tím surfem a tím asi to pro dnešek skončím. Aby jsme viděli, jak to máme vlastně jako upravený, tu povrchovou úpravu. Jestli to bude dostatečně upravený. A... Takže já se zamaskuju tohle z toho pana pilota. Nějakým způsobem. Neboj se kamaráde, zahrajem se chvilku bubu a pak zase, no tak, pak tě zase odbubuju, ale abych ti neudělal nějakou šedivou uniformu a šedivou hlavu a to zamaskujeme trošku víc dopředu tady, aby se mi tam něco nefouklo. Tak. Dobrý. Dám si sem zase teda stříkací podložku, abych si tady neničil tu řezačku novou. To dáme všechno pryč. Jsem na to fakt jako sám zvědavý, jak to bude vypadat po tom surfu. Tady tam zase to bude ještě potom potřeba dobrou si to dotmelit, ale uvidíme. Tak, tu se najít surfík. Tak to bylo taky nápadáci surfy na mež barvy.
jsem říkal, že si, když si začne uklízet a pak si to neřekne, kam jste si to dali. Tak to je těžké, že? Tak, tady si vezmu teda stříkačku. Starou fengdu. Na surf bude stačit, že jo? 1/3. Máme trošku Mr. Hobby redidla. Zakrdláme Mr. Hobby 15-stovku Surfacer. Musíme stříkat už je to křídlo horní asi. Taky asi. A když to ještě stříkat nebudu, já to pak se ještě budu opravovat. Zatím si stříknu jenom ten trup. Tak. Zabubláme si. Pošleme opět do surfu. Tak, akorát mi došel Surfacer, nebudu to víc, ještě se tady mám místa, které bych ještě mohl stříknout víc, ale to už dělat nebudu. Myslím si, že to takhle stačí. Na to, abych viděl, že tady to mám špatně zakytovaný a tak, to stačí, že jo, takže to nemá cenu asi víc s tím dělat. Vypnu si kompresor, vypláchneme si pistolku. Počkejte, tady měl ten čistič. Nebo já to nejdřív vypláchnu lihem. Lihem to bude zatím stačit. Jo, ale už tam vidíte prostě to rytí, že by mohlo být v pohodě. Už ten model má nějaký takový první tvář vlastně po tom Surfaceru.
Tak ještě si propláchnu trošičku. Mám tady speciální ředidlo z Abush Centra, nějaký přímo na pistole, tak se ještě trošičku propláchnu pistolku. Pár kapek jenom tam dáme, tak. Smrdí to teda hrozně, ale mělo by to snad údajně tu pistoli pořádně pročistit. Až to strašně dělat. Tak, ještě tam stříknu trošku teda toho lihu a to ještě vystříkám si zbytek toho ředidla. Nebo ředidla toho čističe. Tak, teď udělám ještě jednu věc. Vypustím si ventil, kompresor. Tak, sadím tam zase 180 fengdu. Zpátky a ještě se teda vyčistím, když vyčistíme si pistoli. Rozborka, zborka, že jo, jak se říká. Uděláme se na jehlu. Stáhneme z ní ten bordel. Tak. Vyčistím si ještě ten kanálek uchošťourem. Asi všechno, co s tou pistolíkou budu dělat. Trysku teď čistit nebudu, ještě to vezmu tadyhle takhle vepředu. Difuzér, nebo jak se to jmenuje. Koukám, tady mám nějaký ohnutý, ona mi spadla jenom na zem. Trošku se přihla, no a tak na ty stříkání toho surfu. A zase dáme zpátky. Tak. Připravená na příští surf. Děkuju, Feng, do stará. Tam mi stejně sloužila už kolik let. Ještě sloužit bude. Tam ten kryt. Takže podíváme se, jak to vypadá, tohle to. Ještě to není úplně zaschlý. Tady vidíte, že mi vlítnul nějaký chlup. Ale ten nás, za jedno to ještě budeme přebrušovat. Jinak myslím si, že jako tam docela jako vyniklo to rytí. Ty níty už jsou tam vidět, možná jestli uvidíte, já vám to ukážu, vám to přitáhnu blíž. Jo, ty níty si myslím, že tam vylezly, takže budou vidět pěkně. Všude, už má to asi možná moc blízko. Jo, myslím si, že vidíte tady ty níty. Tady vlastně po straně jsou níty. Tady jsou nový níty. Tady jsou nový níty. Snad to tam bude vidět. Jo, tady máme řadu nítů, jednu, druhou, třetí, čtvrtou, tady vlastně všechno jsou nový nity, tady taky, jo. Takže fakt, viděli jste, že během chvilky se dají vyrobit jako úplně nový ty, úplně nový detaily na tom letadle a vidíte starý směr a už začíná vypadat, si myslím, docela jako slušně. Jo, tady jsme teda vybrousili ty taky si myslím, že vypadají docela slušně, tyhle ty nový kanóny. Tady vidím, že to budu muset ještě trošku potom zabrousit. S tím jsme počítali. Takže jo, lidičky, takže s tím bych se s váma asi rozloučil. S tím pokrokem, nepokrokem, moc jsme to neudělali, ale jsou takové věci, které jsou potřeba, aby ten výsledný model vypadal aspoň trošku slušně. Že jo? Takže jo, budu se s váma těšit teda na příště, na pokračování. Příště už bych tam chtěl dát ty držáky, ty nosníky těch horních křídel. Možná se stane podvozek a nebo počkejte, možná
Tady už to vypadá, že tam ani nebudu muset brousit. Tady to mám pěkně jako vy, to pěkně, pěkně zbroušený, vytmelený, to je v pohodě. Takže tady vlastně akorát uzavřu, vlastně dodělám tady ten, tu zádi, kde to mám ještě nedodělaný pořádně. A myslím si, že bych to vlastně mohl hodit do nástřiku už. Protože ty spěry tam dáme asi až na to nastříkat, nebo já nevím. Možná tady ty Dvěčka tam dám ještě dřív, než to budu stříkat, ale když nevím, jakou to má barvu. Počkejte. Asi šedivý byly. Ty byly šedivý jako ten spodek letadla. Jo, takže to asi příště už budeme stříkat. Příště už budeme stříkat nějakou kamuflášku teda. Takže jo, díky za pozornost, mějte se krásně, ať se vám daří v novém roce a uvidíme se u příštího videa. Čau, ahoj.